Ahoj, kluci, dobrý den. Davide, kam to asi přijde? Kam to asi přijde? No, mé se kluci fakt jako báli. Jako regulárně to, to zase nemusel bál. Proč mě trestáš, pane bože, vole, za tohle, vole. Kam to asi boutej náhrády nám, vole? Byl jsem lídr, byl jsem no name, byl jsem trenér, mě měl rád, trenér mě nesnášel. Byl jsem náhradník, byl jsem pozraněný, byl jsem na vlně. Nevěřte našemu brankáři! Nevěřte spoluhráčům, pořádně zajišťujte, nevěřte jim, co když udělají chybu? Všechno musíme zajistit. Když tvůj brácha je nejpopulárnější sportovec republiky, no tak, tak to je prima. No. Brácha hrál za nejlepší mužstvo v Čechách, za Spartu, až hrál Ligu mistrů. Tím jsme si na sebe ušili bič. Někdo, kdo třeba tomu fotbalu úplně nerozumí, tak řekne, jo, to bylo prodaný. Já jsem myslel, že se mi to snad zdá, že to není možný. Jedna z vlastností Martina je, řekl bych, až absolutní upřímnost. Nahradil Andrej Kerič. Proč? Protože mu věříme. Za A, za B, protože nikoho jiného nemáme. Tak jsem šel do záře reflektorů dělat tiskovku, tam jsem řekl, že Řepka si to bude muset vykopat. Tak jsem šel do kabiny, ten Řepka se mnou 3 týdny nepromluvil, jak byl nasranej. Všechny veškeré rozhodnutí, které jsem dělal, tak jsem dělal v snaze maximálně Bohemce pomoct. Tady v tom případě to nedělalo dobrotu. Samozřejmě, kdyby byly výsledky, tak pomalu, tak by každý, kdyby si pak přivedl třetího syna, tak by to nikdo neřešil. Vždycky to tak bude, že na něho budete nalížet jako na svýho syna, i když je to jeden z hráčů, jeden z týmu. Vůbec to nebylo tak, že by to toleroval nám a ostatním ne. To mužstvo hrálo každý zápas na hranici svých možností. Připadávám, že ne, já jsem ten, kdo nechal usnout na vavřínech, no to asi ne.